Dneska tady máme, ne. Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxu s Vendou. Čus. Dneska tady máme Snow Race, kdy budeme dělat sněhovou kouli a budeme se tady přesně jako tato žlutá týpka a budeme se snažit udělat svůj most do další věc, kde budeme dělat sněhovou kouli, takhle. Očividně teda každý zase má i svoji barvu, což je zase fajné. Ráda bych se vyhla, teďka nevím, který barvy, žlutý možná? Teďka si fakt nejsem jistá. Já už se protahuju na to, víš, jako abych byl ready. Tak to jsem ráda. Jinak je to vlastně v podstatě to stejné, jako jsme hráli, když jsme dělali svůj most, když jsme dělali svoje schody, nebo popřípadě teďka i kabel. Tak teďka to máme teda sněhovou kouli. Až na to, že v podstatě ty musíš jenom prostě udělat tu kouli co největší a je ti úplně totálně jedno, jakoby kudy jdeš. Tady nemusíš sbírat žádný bodíky jako předtím. To je pravda, to je možná výhodou, takže možná větší šance porazit Vaška? Ne. Možná jo, ale očividně moc lidí to nehraje, navíc teďka, už je teďka dobrý čas, ale očividně to moc není známý, což je náhodou fajn možná, že aspoň tady nebudou taky ty profíci, který to úplně tryhardí, úplně jsou nejlepší. Jinak máme tady více map? Vůbec nevím. Tohle je zatím teda jediná, kterou jsme kdykoliv viděli. Jedna jediná, ale očividně jsou tady já si nejsem jistá, kde se začíná, jestli se začíná už až tady. A nebo může i tady. To se asi uvidíš teď. Tak ne fakt, že úplně na tom konci, nebo respektive na tom začátku. Já jsem červená. Já jsem modrej. Vidím, jsme si prohodili teďka barvy. Jinak jsou tady taky ty brány plus 6, plus 5, koukám tamhle, že jo? A já jsem v další lokaci! Tak já jdu už taky. Jo, tak já nejsem červená, jsem oranžová. Já. Nevadí. Tak to bylo trošku podobný. Taky dobrý. Možnost. Jsem tu taky, tak jo, na to nepřímo vidět čipka, no jo, no. Maki debil, ale to už je jedno. Přišli jsme teda na svoji pozici, už tam seš, jo, nějak rychleji. Já úplně jedu jak svin, hlavně já sbírám ty brány, že jo. Jen tak, ty vogo. Ty krása čuš na mě, prostě jako... Ty to jako děláš v podstatě svým tělem nebo svýma rukama a já to dělám svojí hlavou, což je fakt divný. Jinak než jiné, ta taktika je celkem dobrá. A tak já normálně chodím, já se netočím jen do kolečka, to nejde, ale jako prostě chodím i tak či tak. No to je ve finále asi kompletně jedno, jak jdeš. Jo, jedu. Mohl bys mi taky tady nechat tu bránu, když jsme takhle hned vedle sebe. Ne, proč? Ne, mě zbývá úplně minimum. Kurňa. Rychle, natoč si nějakou kouli a jdem dál. Maki, jeď, prosím. Ne, nic takového, ty moje brána. Ty budou taky úplně minimum. Dobrý, tak teď už to zvládnu. Ty krása, ale tak úplně taky přesně jsem rád, že to máš stejně jako já, ty, to by bylo hodně špatný, kdybych se mě dohnala. Tak mě zbývá teď docela dost, takže ještě musím udělat. Láva. Právě, a já se třeba divím, že spíš ten sníh neroztaje, jako. Jo, to je pravda. By bylo docela zajímavé, že bys to musela udělat jakoby najednou a pokud bys to neudělala, tak by ti to prostě nepustil dál. Jedu jen tak nahoru, teda ne, že ne, to mi tak je trošku pomalej, což nevadí, ale mohlo by to být rychlejší. Jo, tentokrát teda budeme mít teda ty naše závody jako jen tak jako prostě jenom mezi náma, jo, vidíš to sama, že prostě teď to bude fakt jako voprsa. Ne, ty jsi napřed. No, ne! Kurňa, minimum. No tak, dělej, zvětš to, dělej. Nesmíš. Teďka, jestli... Dobrý. Kurňa, mě taky ještě chybí, jak si legraci. Hold, očividně tady pak toho potřebujete prostě víc toho sněhu. No tak, prosím, dodělej to. A jsem tam. Teď jenom nevím, jako co teď mám ještě udělat. Mám to ještě jako nějak jako tady ve finále, nebo se už tam můžu dostat? Můžeš ne, se tam dostat. Jsem tam. Nevadí, jsme druhý, jo. Ale bylo to fakt o kousek. Ty pustíš tu svoji kouli a... Nebo taky to udělala ta tvoje postavička, nebo ne? Já nevím. Tak to udělal asi jenom evidentně moje. No, já jsem ten, kdo tam je první, tak pustí tu svoji kouli a podle toho, jaký má velkou, tak se ještě odkutálí dál a jakoby má ještě plus nějaký body. Jako okay. Dvakrát, třikrát a takhle, víš? Asi mi to je v celku jedno, protože jsem ráda, že jsem druhá, že jsme to dokončili. Ne, že ne, očividně jenom jeden jediný týpek to tady zvládnul, tady v červený. Že to má smysl, jinak všichni jako už dali, jako se odpojili, nebo... Nevím.
Tak, očividně, teda Venda je první a druhá, někdo třetí. Je fajn, že jsme si to vyzkoušeli, takže teďka už to bude takový na ostro, pořádná bitka mezi dvěma sněhovýma koulema. To zní divně, ale je to tak. Jako jo, no jinak podívej, mám prasátko. Jo, všimla jsem si. To jsem si získal z nějakého toho vajíčka za nějaký ty body, co jsem právě získal, no. Je to, a ty body máš, na, jo, 350, jasný, tady koukám. Já měl 800. No, protože jsi vyhrál, okej. Okay. Teďka už vím, že jsem žlutá. To mě určitě zdrželo na začátku, že jsem prostě nevěděla, jaká jsem barva. Mně se celku líbí to, jak se točíš. Ty já si myslím, že ono to moc asi jako nepomáhá. Ne, nepomáhá. To je takový to, že si to myslíš, že to pomáhá, ale ve finále vlastně nepomáhá. Přesně tak, přesně tak. Tady jsme vzali plus 3, plus 5 rovnou. I já měl plus 7. Tak já měla dohromady plus 8. Vlastně čím větší si kouli uděláš už teďko, tak je, ona ti může zůstat i jako do budoucna, což je taky fajn. Ne, vem to. Děkuji, sorry, co? Stěnul jsem to před tebou. Moje. To je celkem fajn, to mě nasralo. To je dobrý. Ale teďka už jdem dál. Jdeme jsi spolu hezky. Jo, jo, vždy jako předtím. A kdo bude mít plus 8? Než já. To je naschvál. Takže teoreticky bych byla jinak první, akorát prostě ty jsi byl na lepším místě. Vyplatí se být uprostřed, ne na straně. No, prostě je to tak, no. Předtím já jsem byl na rohu a stejně jsem vyhrál, tak já nevím, no, v čem je to. Ale protože jsi začal líp. O, jasně, dobře. Prostě, ty vole, vážně mi chybí jeden čum na to. No, viděl jsem to, no, já jdu Vždyť dál. Jsem ten, tu kouli tam udělal. Vždyť jsem tam. Tak jo, dobrý, tak Maky se získá třetí místo. A. Ne, to zvládneš ještě. Ne, možná čtvrtý, protože tady ten zelený je dobrý. Má větší kouli než já, to zní divně, když si porovnáváte koule. Jo, zní to fakt divně. Zní to fakt divně. A Venda už jde krásně nahoru. Ano, hezký výtahem a... Ne, ty vole, ten zelený tam je fakt dřív. Yes! Mhm. Takže jo, budu bramborová. Mhm. To mě připomíná jako náš český hokej. Jako jo, no. Mě mega zajímalo, jestli skválně nemůžeš využít jakoby ten most toho druhýho, víš, to by byla celkem sranda, ale asi pochybu. Řekla bych, že asi ne. Malinkatý kousek ještě, no, to musím dodělat. Červený mu taky. Já prostě dělám velkou kouli. Dělej velkou kouli, jenže já už to povědím, že mi tam... Ty kráso, vy to máte fucking tak fakt, jo. No, tak. To stejný? Pěkně, takže já jsem vyhrál, dobrý, tak děkuju. Já tak. Jsem bramborová kvůli tomu, že jsem prostě neměla jeden point. No. No. Jak to teďka roztřískala. Prohrává mi v celku nevadí, ale když to máte prostě o... Spíš já jsem... Štivec, tak já jsem spíš já jsem očekal spíš, když to proti mně. Ne, teďka mě vůbec nevadilo, že jsi ty první. Mě naštvalo to, že dvakrát se mi to s prvnutím posralo kvůli tomu, že mi tam chyběl úplně minimum kousek a pak mě předeběhly dva lidi. Takže tak. Ta hra má teďka nějak rychle začala. Protože nás to dodělalo dost hodně lidí, jinak někdo si tady chce dát foto, super, teďka při hře prostě ne, navíc mě porazil, takže jsem teďka na tebe naštvaná. Já, cože? OK, tak to jsem nečekal. Maky se cítí ukřivděná. Naštvaná. Ukřivděná, měla jsem to být já. Ježišmarja, proč teďka to začínají hrát lidi, kteří jsou v tom dobrý? Ježiši, to je špatný. Jakože se připojil kukýsek, máš na mysli? Jo, například. Já! Yeah. Například kukýsek, ano. Sice se jsem přímo za vašima zadkama, jo, ale... Cože, kukýsek už je dál? Kukýsek už je dál! To je jak? To je zmetek, to nejmožný. Jo, protože on měl plus 8 předtím, víš, takže on to dal takhle, no, a dobrý. Víte co, já už to nehraju, já už to začíná štvát. Ale! Jsem rozpolcená, že jsou v tom tak dobrý a to nejde soupeři tady s 4 lidma naraz. Jak jakože nejde, proč by to nemělo jít? No, protože už je to mnohem těžší, když je to 1-2 budíš, ale když jsou to 4, tak už to nejde. Ale, ty zmetku, jak ses tam dostal takhle rychle? Jak takhle rychle, vždyť mám skoro žádnou kouli. No jasně, ale dostala ses tam jako, že jsi to dala na poprvé, víš, tak o to myslím. Jo to, ale to bylo jen tak fakt o prsa. Vlastně o kouli, pardon. Bylo to o jednu kouli. Bylo to o jednu kouli. Tak je to jen tak koula.
Ježišmarja. Tak, já už jedu nahoru. Proč jedeme všichni nahoru? Já to zrovna teď chci říct, jak to, že jedeme všichni najednou. Jak ty skákat? No, teď už nemám jako jistou výhru, jo? Ani třetí bejt, jo? Můžu být tak maximálně bramorová. Ani ne bramorová, vlastně můžu být pátá. To zvládnem. To pojď, Maki, to dáme. Kurně mi chybí kus. To je v říti. Teďka to zkouším já. Tak pojď, Maki. Ne, ty vole, tři mi chybí, tak. Tři koule blbý mi chybí. Tři blbý koule. Tak a Fialovi právě vyhrál. Oh, Maki bude druhá, já jsem to zvládla, lidi. Maki, ne, dělej. Ne, vy jste moc rychlý, vy jste moc rychlý, vy spohněte. Tak já jsem čtvrtý nakonec. Jsem druhá. Přitom to vypadalo, že budu tak pátá, jo? Díky bohu, teďka mi začínáme být teplo, vedro. Hnusně je mi na zvrácení, jo, z toho vítězství. Teda z druhého místa, to je taky dobrý. Dobrý, máme teda tady další. Už to vidím jako špatně, jsem červená. O, oni se i ty barvy mění. Jo, já ty jsem teďko mosty. Modrej, tmavě modrej jsem teďko. Jo, ale myslím ty mosty, jakoby na těch stranách. Proč ten kukýsek má tak obří kouly? Vůbec to ani nevím, možná, že on sebral zase nějakou plus něco. Jo, plus tři. Zmetek, on to prostě vždycky vyhmátne. Je nějaký dobrý. Jak víš, že se tam dostane, vždyť tu kouli neměl nějak extra velikou? Neměl, no. Ty bogo, jen tak tak. Kukýsku. On tu kouli nemá moc velikou a nejdu. Jo, to dám v pohodě, tak tam jdu. Kukýsku, nepřej si Maki, jo? Až tě Maki na někde v budoucnu někde uvidí, tak tě zmlátí. Já doufám, že ne. No, teďka mi to stačí, že jo, nebude. Jo, bude dobrý. Dobrý, držím se v top trojce zatím. Tady ale sněhovej medvěd, nebo sněžní medvěd je fakt jako... Kukýsek to nedal, chybila mu jedna koule. Kousíček mu chyběl, no. Tady se nevyplácí stát, což je na... Ale prosím, že to zvládneš. Má, že mi chybí tak jedna. Ty jo, já to dal jen tak, ty jo. Skvělý, teď už jsem ještě víc na straně, že jo, ještě to takhle na konci. Ale Maki... Já si myslím, že tuhle tu hru budu hrát jenom jednou a už pak už být nikdy ne, nebo maximálně dopoledne, když tady nebudu soupeřit se svýma friendama. Vlastně, když se to tak vezme, tak tahle hra by byla dobrá i na streamech. Jakoby v podstatě, to by, jo. To by byla dost dobrý kukýsek na konci. Já už taky jsem nahoře. Ale bych byla dost naštvaná. Dobrý, já jedu taky nahoru. Teď to je taková brambora, jo? Super. To jsem si vždycky přála. Pokud máš malou kouli, tak jo, no. Mám malou kouli. Já moc velký koule nemám. Jo, slyšíte tam ty dvojsmysly? Prostě Maki musela. Podle mě kukýsek si tady něco dokazuje. Kukýsek něco cheatuje. Kukýsek na 100% to kupuje, hele. Já bych se nedivil. Dobrý, tak ještě mi chybí tak 4 koule, že jo? Ale... Ne, zelený je na tom líp. Já jsem v prvním, ale... teďka jsem bramborová. Teď jsem to, jak to říct, nedokázala. Nevadí. No, já to tady ale ukončím, protože už tady nechci zápolit s těma, když vím, že prostě na to nemám šajna. Takže si hezky dokutálem nějakou fajn kouličku a uděláme si s Vendou fotku takhle na závěr. Protože, ne že ne, tohle je možná víc stresující hra než ty kabely nebo ostatní něco jiného. Tohle je fakt takový, jako že to vře ve mně. Takže tak, už ani nejsem za tohleto kuličkou vidět. Já doufám, že se vám to líbilo, ještě tak si to zkusit zahrát, protože je to celkem fajn hra k nasrání. A my se uvidíme do šivirika, takže se mějte krásně a čus. Čus.